A oponu nás nechají nahlédnout opět i soukromá dramata. Počkejte si na to, dobrý večer. Kvůli nemoci rušila koncerty a nevěděla, kdy se na pódia vrátí. Věru Špinarovou před časem skolila těžká chřipka spojená s bronchitídou. Nemoc už je ale pryč. A paní Věra? Ta je, tedy spíše byla, i dole v dole. Zahraniční média poslední týden řeší další skandál s únikem lechtivého videa jedné americké krásky. Hackeři měli ukrást z mobilního telefonu herečky Charlize Theron video, které je, řekněme, hodně lechtivé. Ale pozor, ne všechno je tak, jak se na první pohled zdá. Více v reportáži. Modelka, manželka a matka Petra Faltýnová se čím dál častěji objevuje v médiích. Ta řeší především její vztahy. Pojďme se teď podívat na muže, kteří ji provázeli a někteří z nich zatím ještě provází jejím životem. Tereza Kerndlová a Karel Gott za sebou mají nespočet vystoupení a dalo by se říct, že koncerty jsou pro ně běžnou rutinou. Zajímalo nás, jaká u nich v zákulisí panuje atmosféra a co těsně před vystoupením prožívají. Proto jsme je vyspovídali na jednom pražském plese. Ani tento týden vás neochudíme o reportáž z natáčení spojováků do pořadu Soukromá dramata. Josef Klíma s Jankem Kroupou si pro tentokrát vyzkoušeli role profesorů a na půdě policejní akademie provedli opravdu zajímavý pokus. Soukromá dramata s Jankem Kroupou a Pepou Klímou si dnes můžete dát tady na Prima Family ve 21.20 a to hned po pořadu Nikdo není dokonalý. Zítra se na vás těší Laďka Něrgešová, přeji vám krásný večer.